chvilku tady bude první závodník, který se přiblíží po tom bloku Junior Trophy a potom dojede do cíle. 37. Vojta Pažík, výborně Vojto, za ním 335. Kateřina Hladíková, nejlepší v holkách, 341. Druhý kluk je Matěj Kuči, který ku závodu ved. Další číslo 333. Jona Škol, 345. Adela Kyselová. Další se natažte přečí, to jsou ty nejrychlejší. 336. Je Mára Jurkulák, 346. Justýna Kolářová, že víš, že v té kategorii holky kluci přijeli skoro stejně. Prostřídali mezi sebou. Tady už brzděte. Já bych poprosil, abyste spíš všichni šli ještě kousek dál. Tady všichni dojíždějí s obrovskou rychlostí a vervou. Já myslím, že skvělý, tady ty malý.